Ani ty se ale netváříš. Krásné ráno vám všem, vítejte u nového dne. Je dneska 6, 7, já už ani nevím. 6. 7. Ne, Máďo. Dvě okýnka. Máďo, je 7, to nevadí, za chvíli tady bude Ježíšek. A my jdeme teďka akorát otevírat Madlenky adventní kalendář. Akorát se hrozně zle otvára, tak to musím připravit. Tak Vašík to připravuje, protože prostě ono je to tam sice trochu perforovaný, ale vlastně hrozně blbě, že jo? A ty jsi teďka nějak prostě v poslední době oblíbil ten skalpel. Protože to s tím hrozně dobré reže, jako normální kuchyňský nožík je na to strašně tupý a ten skalpel to prostě zobere, že šmik, šmik. Jo, to je také veliké okýnko. Dneska budeme dva veliké dáčky. To ještě musíme připravit, tak to potrvá. Tak pej, to ještě potrvá. A má už to byly kamery, víš, že to bylo všude na internetu, navždy. To si zjeli. Suchá. Nedobrý, nedobrý. Velký špatný zlý. A číslo čedu. Co tam bude? Co tam bude? Maďo, teďka ti ty vozy tady to, viď. Co to je? Gumička? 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 Ne, to je gumička. Gumička do vásu. Kjas. Takže si můžeš učišet vás jezero, vím gumičkovat. Pardon, to bude, rozumím. Tak, ještě jsem vám chtěla ukázat, co jsme si nadělili s Vašíkem k Mikuláši my. A je to fakt něco. V DM-ku teďka prodávají tady tohleto mysli, jako jestli to někdo znáte, já jsem objevila Ameriku, jo, tak je to jako možný. Ale tam není klasický, je to vlastně jako paleo nebo low carb, nebo ti z vás, kdo se zajímá víc trošku o stravu, tak tady v těchto těch, v tomhle tom, jak se mu říká, ne crunchy, takový ty, víte co? No, prostě takový ty spékaný vločky, co se normálně dávají do mlíka, tak tady nejsou vločky, ale je to vlastně celý, jenom ze semínek. A navíc tam jsou ještě opékaný ty kokosové plátky. Je to fakt skvělý. Užrala bych se toho, samozřejmě to nemůžete, že? To jako sežrat na posezení, nebo jako můžete, ale vlastně... Ale vlastně jako už byste nemohli, můžete. Můžete. Já to teda neudělám, ale vy určitě můžete. A je to prostě skvělý, jsem chtěla říct, jenom takový blbej jako... Vsuvka, blbej vsuvka, ježiš, mě to dneska ne, koukám. Ježišku na křížku, no tak to zase bude dneska, koukám. Dobrý, tak nic. Takže prostě jenom pro ty z vás, kteří třeba se teďka před Vánocema, nebo možná po Vánocích budou zajímat trošku o nějakou tu zdravější výživu a tak dál, tak tohle to je skvělý podle mě tip. Je to kokos se semínkama, a s trošku s nějakým syrupem opejkaný, asi buď zapejkaný v troubě nebo na pánvi, já nevím, ale je to báječný. A samozřejmě si to můžete udělat doma, já ale kokosové vločky nebo tady ty kokosové plátky doma nemám, takže jsem si to koupila hotový a můžu se potom užrat. Je to fakt skvělý ke snídani. Výborka. Byl ten obídek dobrý, Dorotko? Jo? Asi jo. Dobře.
Dobrý, ten oběd úplně zase tak dobrý nebyl. Dobrý, kdo to schodil na zem? Ty jsi chtěla podělit s pejskem, viď? Takže, my jsme se vydali na procházku. A asi tak po 10 minutách procházky Arinka do něčeho šlápla, nebo prostě nějak blbě šlápla. A má něco s pacičkou. Takže Václav teďka vzal Arinku a odjel s ní k veterináři. A doufáme teda, že to nebude nic na operaci, ale prostě nemůže jí narovnat. Takže super, před Vánocema. Já nevím. No a já jdu teďka momentálně na poštu. Potřebuji ještě odeslat vlastně dva dopisy. Jeden na plínky pro Madlenku a druhej vlastně na dobrýho anděla, který nás podporuje a my jsme za to jako moc rádi, protože prostě všechny ty pomůcky a cvičení a tady ty věci stojí strašnou raketu a samozřejmě podle mě není v silách žádného člověka to dlouhodobě financovat ze svého. Václav přijel s Arinkou z veteriny. Nakonec to nebylo nic vážného, asi jenom si něco jakoby píchla takhle pod nehet a teď jí to bolí, protože si ten jakoby dráb pořád olizuje. Ale bohužel se teda veterinářce nelíbí pravá kyčel. Takže... Ano, chceš... Hej, musím natočit. Tak pojď, musíš to říct tady se mnou. No, tak to řekni, ty kobliho. Tak to ale řekni za mě. Neples tady ty jazyky, čerte. Čert už byl. Blalalala. Blalalala. Ty sranda teda. Paděš, papa. Papa. No, jsi krásná. Tak. Nelíbí se jí pravá kyčel, tudíž bude muset na rentgen a bude se to posílat někam ortopedovi, aby se jakoby zjistilo, v jaký fázi to je, co to je, jestli to je artróza, nebo jestli to je něco horšího a podle toho se prostě budeme muset zařídit, což nás teda dost mrzí, trošku se toho bojíme, ale zítra nám doufám naši, nebo prostě někdo, někomu dáme pohlídat holky a sjedeme tam, nebo prostě do konce týdne, aby to bylo, chceme, aby jsme to měli ještě před Vánocema jakoby vyřešený tady tuhle tu situaci. Tak, a druhá věc, co jsem vám chtěla říct, tady po mně furt mluví. Druhá věc, co jsem vám chtěla říct, nebo respektive vás seznámit s nadakční akcí, která se teďka momentálně děje. Adventní běhání CZ vyhlásilo běhání po dobu adventu a za každý kilometr vlastně se vybere 1 koruna a pak se ta částka rozdělí mezi 3 potřebné děti. Mezi těmi 3 potřebnými dětmi je i naše Madlenka. Takže ti z vás, kteří se mě vždycky ptají, jako jak by nám třeba mohli pomoci a tak, tak tohle to je třeba jedna z věcí, kdy nám můžete pomoci běhat. A já vám teď ukážu, jak to funguje. Takže takhle vypadá stránka adventní běhání CZ. Dozvíte se tam všechny potřebné informace. Tady nahoře je tlačítko Registruj mě. Kam, když na to kliknete... Počkejte... Tak vás to vlastně překlikne do části, kde se vlastně dozvíte, co to je to adventní běhání a taky hlavně, jak to funguje. A tady jsou vlastně potřebné informace k té registraci. Ježiš, Dory, pardon.
Důležitý je mít e-mail a hlavně mít aplikaci Strava staženou někde, buď v mobilu nebo v počítači, protože vlastně záznam těch kilometrů, který vy naběháte nebo i ujdete, nemusíte nutně jenom běhat, ale můžete jít, tak záznam tady těchto kilometrů se propojuje s aplikací Strava a to se právě jakoby zaznamenává do toho, co jste uběhali nebo ušli a za to se teprve připočítávají ty peníze. Bez toho není možný vlastně jakoby nás podpořit. Takže kdybyste se někdo do toho chtěl zapojit, ještě posledních 14 dní, kdybyste chtěl třeba nějakým způsobem nám pomoci vyběhat pro Madlenku cvičení na celý příští rok, tak vám budeme neskonale vděční. Vlastně pomůžete i... Pomůžete i sobě tím pohybem a nám samozřejmě taky. Tak to je jenom taková věc, za kterou díky. Díky adventnímu běhání a díky vám, že se zapojíte a že nás budete chtít podpořit. Tak, já jsem akorát vylezla z vany, 8 hodin večer. Zacvičila jsem si jógu. Tady náš Marubek. No, děkni. Máš polavou ty apičku. Tak jo. No, takže. Já jsem si krásně zacvičila jogu. Uspala jsem do rodku teďka a dala jsem si vanu. Jsem zralá na to jít spát. Ale to by vám zítra nevyšel vlog. Takže jdu teďka stříhat. A ještě jsem se chtěla jakože fakt hecnout a chtěla jsem ještě udělat, zadělat těsto na perničky. Protože to vypadá, že by zítra na zkoušku mohla přijít jedna paní na výpomoc. A takže by nám mohla pomoct pít. No prostě se ještě jako domluvíme, ale mohlo by to klapnout. Takže já už to tady ukončuju, děkuju vám za zhlídnutí, mějte se krásně, krásnou dobrou noc a zítra zase ahoj.